Dámy a pánové, vítám vás u dalšího prvního let's playe ze hry Drive San Francisco. To je můj první let's play z této libové hry, takže se těšte. A jdeme na to. Takže co pak tady máme za káry, hele, Bumblebee, toho nechci. A dámy a pánové, to kurva, jo, to je nějaká libová kára, počkat, teď to driftnu. Ne. Já jsem drifting, holky, dámy a pánové. Ty vole, krábnutí. A jedeme. Se nitrujou. A kurně. To bylo za karu. Tak to ne, tak tu si beru. No, to bylo však. Tím myslím, že v role. Jdeme na tu. Tak dobře se mi vedlo. Já jsem si to je... Kadil. Ty vole. Vy jste chtěli, tak můžete napsat do komentářů, jak dobře umím řídit, nebo jestli bych se nějak měl zlepšit v tom. Já na to rád kouknu a budu rád, když mi napíšete, že umím řídit. Já přeskočil to světlo. Teď jsem je narval všechno. A berem Chevyho. On to je. Návrat do budoucnosti. Dáme to na 50, na 80 mil hodině. Ty vole. 50 mil, vole, ne, blbečku. Ej, ty sráček. DNC, Tillery. A jdeme do budoucnosti. Dělám si prdel. Mě to tak baví dělat kraviny. Jak těsně minul. Myslím, že my byste mi měli napsat, že jsem dobrý řidič, že nemusím nic měnit. To já. A své budoucnosti. To vyzluje. To je do hajzlu. Ne, stůj, ty vole. Co to kurva? Co to je? No tak udělám nějakou misi, no.
Ty vole! Ty vole! Ne! Ty vole! To si dělá... To prostě mrdám. Já jsem prostě nejlepší řidič na světě. No ne nejlepší, to přeháním, ale prostě musíte uznat, že fakt zvládám všechno výborně. To si děláte kozy, vy kurvy. No, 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 no. To je... Jakou káru? Skillman. Co to kurva je? Vole. Libovka? Ne, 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 ne. Dupa. Ty vole. Víš, proč drím? Ty vole. A, to je jedna. Skokánek. Já miluju tyhle skokánky. A k tomu ještě do výšky. Do hajzlu. Otřel jsem ho? Nebo otřel? To já říkám, jak James Bond je. Ty vole. Kurva, hovno vidím. Ty vole. Tak na píču. Je to, vole. Čísgo tam do píči. Hodě, jenom si tamhle vyskočím pro to. Ať tě přehulit, sračko! Čísgo to. No, tak tohle byl takový úvodní, první, co bych natáčel. Chtěl bych se vám s váma rozloučit, jako GamesBubbles.cz. Kdyby se vám toto video líbilo, tak dejte like nebo odběr, ať natočím další. Klikni koment, jak chcete. Mám i Outlast, který už jsem vydal, takže se můžete těšit na další let's playe, vlogy, házky, možná i nějaký ten challenge. Za challenge, no, za like a odběr tohoto videa budu moc rád ještě jednou, takže bych se s váma chtěl rozloučit a